Za co se budeme dnes tady modlit my? Předpokládám, že za déšť a dobrou úrodu asi ne. Dnešním vystoupením se modlíme za dobrou zábavu, náladu a atmosféru. Tanec draka! We'll be right back.
poprosím ještě jednou potlesk. Tady sešli, abychom se dozvěděli něco o dračích lodích. Měli byste také vědět pár zajímavých faktů o tomto sportu. Věděli jste, že tento sport je jedním z nejtimovějších sportů na světě. Jestliže zvážíme, že na lodi se nachází 22 aktivních členů posádky. A věděli jste také, že loď s plnou posádkou váží něco přes 2 tuny? Jste, že na mistrovství světa v Hongkongu v roce 2012 vyhráli Češi na trati 2 kilometry a že několik z nich máme dnes mezi námi. Co je? Libor byl prý jenom na hotelu. Come on. Ready? I hope you're ready. Come on, let's go. Thank you.
byl skutečně krásný, energický a nezapomenutelný zážitek a my tímto děkujeme celému Drakovi a všem jeho účastníkům. Prosím ještě jednou potlesk! Ukažte. Ano, je to neuvěřitelné, ale pán se skutečně dostavil. Tak poprosím, abyste se postavil sem. Postavte se, ne. Potlesk, potlesk, ano, přesně tak. Postavte se prosím sem. Postavte se prosím, ne, sem. Sem, ne, tady, proč vám říkám, tady. Tak, dobrý, tak. A další číslo je číslo 8. Hurá! Pojďte za námi! Baco. Tak, doma číslo 8. Ať se dostaví zde na pódium. Kamčo, ty poletíš! Číslo 8, prosím, ať se dostaví zde na pódium. A, tak. Wow, prosím, potlesk! Kontrolujeme a je to skutečně tak. Takže ještě předtím, ještě předtím, než tady tito dva lidé získají ony zelené obálky, ve kterých je led balónem, se zeptáme a uděláme s nimi takový malý rozhovor. Takže první se zeptáme tady paní, jak si užila dnešního večera? Fantasticky. Poprosím trošku více rozvinout slovo fantasticky. Fantasticky si můžu představit jako poměrně hodně. Hodně, úžasně, fantasticky, dračí ples. Takže super, ano, to by se měli. A nyní se zeptáme našeho vyvoleného pána na tu stejnou otázku. Tudíž, jak se vám líbí dnešní ples? No bylo to zkrátka výborné. Fantastická atmosféra, výborná hudba, dobrý pití. To, že jsem něco vyhrál, to je snadomí. A co moderátoři? Teď jsem se tě zeptal. Moderátoři, no, vůbec. Děkujeme, že jste nás tak sám od srdce pochválil. Velmi si vážíme vašeho zájmu. No a nyní ještě taková kontrolní otázka. Problém je v tom, že budete muset letět spolu, nevadí vám to? No tak, pokud to paní se nebojí, tak já to přežiju. Znáte se někdy, jako vy, nebo se vidíte teďka poprvé? Jim se neznáme. Ne. Tak já bych poprosil, kdybyste si podali ruce, protože je dost možné, že třeba jenom budete spolu padat dolů. Dobrý, ne, tak to byla samozřejmě sranda. Takže nyní prosím, tell me, abys ty předal naše vyvolené poukazy o led horkovzdušným balónem od firmy Habalon. Dámy a pánové, prosím, potlesk pro naše výherce. Tak jo, a my se s vámi rozloučíme s přáním hezkého večera. Naschledanou.